Křivý prostor. Povídku Hany Proškové zdramatizovala Šárka Kosková. To je divný. Co pak se vám nelíbí, Horáci? Ten prostor. Prostor? Jo. No pořád se mění. Už je zase nakřivo. Minule, když jsem tady u vás byl, byl rovně. A předminule byl zase lomenej. Člověče, nedívejte se pořád do toho okna. Ještě si budou myslet, že jsem na ně zvědavý. No vidíte, už zatahujou záclonu. Ale ten kvartír naproti se vážně mění. Blbost. Nebyl jste u mě už měsíc. Vypadá to divně, jako kdyby ten prostor najednou zešílel. Ono, žít v bytě je vlastně vůbec divný. Poslyšte, Horáci, já nemám ve zvyku dívat se lidem do oken, tak už neblázněte. Je to jako kdyby ho někdo zmáčk a potom zas tak divně roztáh. Je to jako sen. A přitom jinak by to bylo normální. Člověk tam vidí nějakou kredenc, že jo, postel, takovou jsem taky mýval. Jako dětskou, nějaký kytky, no. Mně je z toho divně. Tak se tam nedívejte. Jak se daří, pane Pesmi? Momentiček, tak to máme jednu frontu za 8 a tady je dvojka zpátky. Naschledanou. A co dám vám, Horáci? Reflex? Mám tu poslední? Oni ne. Tak vám ho dám zadara. Mám takovou obchodní zásadu. Každý den dám něco zadarmo. A pomáhá to obchodu, no? To si pište. A za ušetřený prachy si na mě dejte jedno u dvou koček. Pojď si k nám sednout, Horác. Tohle je Horác, nějaký malíř. Seznámte se. Ahoj. Dobrý večer. Ten stavbař, víš, Horác? A představ si, že on byl akorát předtím v tom baráku, jak tam vylítlo celý třetí patro. Čet si o tom včera, ne? No jo, čet. 2 hodiny předtím. Co je dneska vlastně za den? Úterý. Úterý? Jo, úterý, 12. Akorát 24 hodin, co jsem utek hrobařovi z lopat. Jo, někdo má to štěstí, že uteče, jiný neuteče, kdyby se strhal. Já znal jistýho Halinu. Byl to úředník. A on pořád chodil a vykládal, co mám dělat, mě je pořád divně a teď se mám oženit. On totiž trpěl melancholii. A oženil se? Oženil. Člověk si zvykne na všechno. Jenže ráno po svatební noci dal tý svý pusu a že jde pro noviny. Ale nešel pro noviny, šel na půdu a tam ho pak našli na trámu. Blbec. Pane Janza. Je to pravda, že ty Vojinovic ženský, co tu o nich byla minule řeč, jedou do Švajců? Jo, je to pravda. Bože, to má tak někdo štěstí. Horáci, trochu jsi to přehnal. Udělám ti kafe. Sakra mě, ale bolí makovice. Jo, pane Janza, poznal byste, že někdo umře? Teda, myslím, poznal byste mu to na ruce? Poznal. Ale jak? Ty čáry jsou přece stabilní, ne? Leď, jak bych ti to... Tam máš nadepsaný obraz života. Kdo stanovil ty body, tak měl moc zobrazit svoje úmysly. No a co je čára? Spojení dvou bodů. A k tomu, abys z toho dovedl číst. No, asi je to daný. Buď ti to něco řekne, nebo ne. Viděl jste někdy v poslední době ruku zločince? Viděl. Poslyšte, pane Janza, jak se tam v hospodě mluvilo o těch Vojinovice, no to jsou přece ty dvě ženský z Michalský ulice, ne? Já mám takový dojem, že jsem tady u vás jednu loni viděl. Jo, jenom nevím, kterou myslíš. Jestli jsi tady viděl tu starší, tak ta se jmenuje Vladimíra a bývala učitelka řečí. Kdežto ta mladší špatně chodí, ona má revma. Ta je taková veselá. No to já už si nepamatuju. No jo, u nimi jsem tam něco přinesli. Jsou hodný a na sebe uvyklí. Někdy se ženský kvůli tomu ani nevdají. Ta mladší si dávala i inzeráty.
Napřed chtěla staršího zachovalýho katolíka a potom slevovala a nakonec by brala i bez vyznání, i s tělesnou vadou. Ale ty od sebe nepůjdou. To jo, v hospodě jste říkali, že pojedou do Švýcarska, jo? Jo, nějakej jejich příbuzný je tam doktor a vzpomněl si prej, že by mu mohli jedna vařit a druhá hlídat děti. A kdy mají odjet, to nevíte? Vím, ale oni nepojedou. Pane kapitáne. Dobrý den, paní Kolomazníková. Víte už o tom něco? O čem? Přece o té sebevraždě naproti. Vždyť tam jsou od policie. Ne, o tom nic nevím. Ty slečny Vojinovic, chujenky, našli je odpoledne. A obě najednou. Byla kuchyň zamčená? Byla, ale když jsme přišli, byly dveře už vypáčený. Našel je jejich nájemník, údržbář. A klíč? Byl v kapse županu tý menší. Teda řeknu vám, pane kapitáne, že to nebyl pěkný pohled. Ta malá tlustá ležela tady na té dětské postýlce. Jednu ruku přehozenou přes pele se síťkou, nohy prostrčený skrz příčky, takže vypadala jako takový neforemný dítě. A druhá tady na zemi, jak asi chtěla vstát a otevřít okno, ale už k němu nedošla. Obě teda v nočních košilích. A ta na zemi držela růže. Ležela na těch růžích, nějaký měla i v posteli rozmačkaný. Byla od nich počkrábaná, jeden ten měla zapíchnutý ve tváři a taky v ruce. To vypadá na sebevraždu. Chtít umřít s růžem a to je divné. No to je ono. Prosím? Představ si, Břeťo. Jeden můj známý, a on je trochu cvok, měl z toho málem šok, že viděl odraz v tomhle jejich zrcadle. Odkud to mohl vidět? Z mýho vlastního kvartíru. Je sem vidět. Tahle zrcadlová almara musela stát trochu takhle. Na štort, že to mohl pozorovat akorát oknem. No, pokoj pak viděl na šíbr. Na šíbr? Ano, tak šoupli tu skříň na křivo a si zkoušeli, jak uspořit trochu místa. Tyhle kramárně se těžko nějakým místo uspoří. A tahle toaletka, jestli s ní taky šíbnuli, to hrozný, kolik je tady krámu, úplný bazar. On to věděl. Kdo? Janza. Kdo je to? No, jeden známý chiromant, bydlí tady ve Skořebce. Hrgotej to už pokoj. Předtím jste jančil kvůli nějakému zakřivenému prostoru a teď si vezmete do hlavy, že se vyplnilo proroctví nějakého hadače z ruky. Můžete mi říct, co se vlastně stalo? Pustili si plyn? Včera, po ránu. Což byla středa 13. a ve 3 hodiny je našel jejich nájemník po smrti. A jak je našel? Jedna ležela na trubkový posteli, jako dítě. Bosí nohy prostrčený skrz ty kovový mřížky. A ta druhá? Ta ležela na zemi. S růžema. Ležela na nich. Držela je v ruce. Ale růže. A co ještě? Co byste chtěl? Bylo to všechno jak z nějakého dekadentního románu. Růže, plyn a 4 zabalený kufry na cestu do ciziny. Sebevražda s parádou. Pane bože, tak přece chtěli jet. Dobrý den, pane Pesný. Zdravíčko, mistře. Nezbyla vám náhodou včerejší Praha? Je milý to, ale nezbyla. Byla tam zprávička o sebevraždě těch dvou starých slečen. No, to byla. A co jako? A co pak, byste je znal? No, tu Slávinku, jak chodila v oholi, tu jsem znal dobře. Tu druhou jsem neznal a ani znát nechtěl nikda. A víte, že měli odjet do Švýcarska? Já nevím. Fakt? To jsem nevěděl. A představte si, že Janza předpověděl, že neodjedou. Janza?
Vždyť já k němu už chtěl jít taky. Jedné lidovky, prosím. Ale ano, tady je naspátek. Ne, promiňte, 10 je 20. Promiňte. Nic se nestalo, děkuju. Tak o čem jsme to... Jo, Janza, tak Bartu povídal, ať k němu jdu, že je dobrý. Bartu? Ten byl s ním přeci zavřený. A co pak Janza byl zavřený? Vy to nevíte? Pane Pesný, neznáte náhodou adresu toho Bartu? To teda neznám, ale chodí každý večer do Bráhnického sklípka ve Vodičkový kolem 8. Dobrý den. Dobrý den, co si přejete? Já vlastně ani nevím. Po čem jsou tyhle růže? Po 35 a tyhle za 40. Tak mi dejte tyhle dvě. No. Prosím vás, slečno, jedna moje známá, taková vysoká blond, si tady nedávno kupovala 10 růží a já bych rád věděl, jakou barvu, víte, jakou měla, teda, jakou má ráda. Taková starší paní, ale to vy si asi nepamatujete, co? Ale pamatuju. Bílé růže. A vzpomínáte si, kdy to bylo? Asi v úterý, že jo? Ve středu ráno. Ale to není možný. Ve středu to nemohlo být. Byla tu ve středu ráno, to vím stoprocentně. A v kolik otvíráte? V 8. Ona přišla kolem 9. Dobře si na ní vzpomínám, protože ty růže vzala tak nešikovně, že si píchla trn do ruky. Já myslela, že jde k zubaři. Držela si na tváři kapesník. Tak, tady jsou ty růže. Děkuju. Ty jsou pro vás. Já jsem nějaký Bartu. Karel. Pesník říkal, že přijdete. On tu byl? Jo, jenže dvakrát zazděl prcka a dost. Žvanil pořád o těch ženských z Michalský. A co říkal o těch ženských? Ale že prý se tam něco stalo, jakože vražda. Vražda? Furt po jedný z těch ženských brečel. Že prý se s ní seznámil na inzerát a ta druhá je prý rozvedla. Taky se říká, že měli odjet do Švýcárska. Jo, říká. Ale co by tam s nima kdo dělal? Leda tak jednu, no a dost. Vy jste něco slyšel, že měla jet jen jedna? Já nevím. Franto, dej nám ještě dva fernety. Jestli chcete o nich něco vědět, tak se běžte zeptat toho. No a jak věští z ruky? Ten je zná? Měl je doma pečený, vařený. A on je znal nějak důvěrně? No aby ne. Jezdili za ním do Krymu. Ta jedna mu dala alibi. Jinak by vyfasoval 15 let jako Mikulka. 15? A za co? No co za co? Jak se scházeli v tom kvartíru u Týna? Oni tam lezli taky cizinci a on jim věštil. No, na to byli soudruzi hákliví. A za to by nevyfasoval 15. Jo, jenže tam byly taky štětky a jednu tam našli studenou. Promiňte, moje jméno je Horác. Já jsem chodil ke slečně Vojínový na hodiny. Nezlobte se, ale já jsem si tady naposledy zapomněl knihu. Knihu? Jakou knihu? Jak, no, učebnici, němčinu, upřímnou soustrast. Vy jste... Sestřenice, co mám s váma dělat? Tak se pojďte podívat. Děkuji. Je tu strašných krámů, já skutečně nevím. Je to tak, mrzí, že vás obtěžuju. Podívám se ještě do kuchyně, tam je nějaká hromada. Moc krát děkuji, jste velice láskavá. Co to tady hledáte? Promiňte, jen hledám. To jsou boty, ne? Tady ležely pod postelí, když jsem se tam chtěl podívat. Jsou ortopedický, jedna moje příbuzná nosí přesně takový. V kuchyni kniha není, já opravdu nevím. Tak to se nedá nic dělat. Jestli chcete ty boty, tak si je vemte. Tady je bot. Teď už nemám čas. Ano, jistě. Děkuju a nezlobte se. Naschledanou. Vy jste to věděl, pane Janza. A víš, že máš pravdu? Věděl jsem to. To jste vyčet z jejich čar na ruce? Hele, já věděl, že na furt má odjet jen jedna, rozumíš? Ten doktor potřeboval jen jednu, aby mu pohlídala děti. A vybral si tu Slávinu, tu mladší, co špatně chodila. Hned mi bylo jasný, že to tu druhou bude mrzet.
Oni se nesnášeli už tak, ale přitom bez sebe nemohli bejt. Je tak proto jste řekl, že neodjedou. Vždyť já ty jejich ruce znal. Mně se začalo něco nelíbit. Když jsem se dozvěděl o tom odjezdu, tak se mi to spojilo na její ruce. Co se vám spojilo? No rozumíš, Horác. Byla to ruka vražedkyně. Tak vy jste věděl, že ta starší zabije tu druhou? Horác, ruka nelže. Ale proč si myslíte, že spáchala vraždu, když ji taky našli mrtvou? To už mohla být sebevražda. Ty jsi o tom něco slyšel? No něco málo, o tom vím. Ta Vladimíra běžela na roh pro růže, ale to už tu Slávku měla uvězněnou v posteli, asi už i přivotrávenou. A ty růže si koupila, protože ona ji, když se spolu prali, poškrábala v obličeji. Tak to chtěla zamaskovat tím podrápáním otrny. Ještě v tom květinářství si držela na obličeji kapesník. Guláš by byl. Máš hlad? Ale nemám. Chápete, z čeho jí podezřívám? No, že chtěla přežít. Chtěla, aby ji našli živou. Možná, že ji přemlouvala a vy se otrávili společně a Slávinka nechtěla. Já si myslím, že mezi nima došlo k hroznému zápasu. Ta druhá byla opila, možná, že dřímala. Vladimíra jí protáhla nohy těma špriclema a obula jí tyhle boty a zavázala tkaničky. Slávka asi chtěla křičet, ale to se dá utlumit polštářem. No, podívejte. Kde jsi to vzal? U nich, pod tou postýlkou. Vidíte? Přeřezaný tkaničky. Už je nedokázala rozvázat. Slávka možná pak křičela a nejspíš ji přitom podrápala nehtama. A plyn už byl puštěný. Třeba se zděsila svýho činu a pak spáchala sebevraždu. Lehla si k ní na zem. Jo, to musela, protože jinak by byla souzená za vraždu. Proto nechtěla, aby se přišlo na to, že se s ní prala. Proto sundala cítky u postýlky, pečlivě jí zula boty a hodila je pod postel. A proto si nechala trn v ruce a na tváři. Udělala si spoustu bolesti. Nepak zase chtěla jen přiotrávit a neumřít. Ty to je možný. A vy jste to nevěděl jen z těch čar. Taky podle rozumu, chceš říct. No, vy víte, jaká byla. Znal jste ji a ona znala vás. Dobře. Měla na vás to alibi. Vy jste se tý Vladimíry bál, pane Janza. Pravda. Někdy jsem se jí i bál. A já jsem si jistý, pane Janza, že ona, ta Vladimíra, čekala, že ji někdo najde. Ale kdo? To si mohla myslet. Ne, to musela vědět. Někdo ji měl najít dřív. Někdo, komu to sama řekla. Já naposled poznal, že se jí ty čáry zbortily. Byla to ruka spějící k smrti a předtím zločin. Ale to už jsem poznal, ani nevím já. To nebylo z ruky. Vy jste ji znal a využil její strašný závisti a toho, že se ty dvě nenáviděli. Využil jste toho, že jste věděl, co chce udělat. Vy jste ji mohl najít a zachránit, jenže jste to neudělal. Ve skutečnosti jste vrah vy, pane Janza. Řekl jsem nerušit. Přeříznutá tkanice. Můžete mít pravdu. Mohlo se to ale stát jindy. Nestalo. No je fakt, že tyhle boty by Slávka mezi příčkami neprotáhla. A je fakt, že nad kotníkem měla cosi jako otlačení. Ale vy vážně myslíte, že existuje spoluviní? Já bych řekl, že Vladimíra počítala s tím, že ji někdo najde a uloží do sanitky. Někdo, s kým to měla domluvený. A vy víte, kdo to je? Ale to nemá cenu. Stejně se to nedá zjistit a pak je ve hře ještě něco dalšího. Co?
neuvěřitelný sobectví toho jejich příbuznýho ve Švýcarech, toho synovce, či kdo to byl. Chtěli tam obě, zbožňovali ho, ale on si vybral jen jednu. Nevzal na vědomí, že obě zestárly, že ta Slávka, i když byla mladší, sotva může na nohy a že ta druhá začne šílet závistí. Poslyšte ten váš pokřivený prostor. To bylo zrcadlo hněvu. Víte, ta skříní se zrcadlem. Vypadá to, že si pokoj tou skříní dělili. Jediný účel přemysťování té skříně byl, aby na sebe neviděli. Pro Krista pána, když oni se přece strašně nenáviděli. No je to fantastické tohle vaše odhalení. Ale co bych vám řekl? Obě jsou mrtvé. Spoluvina je nedokazatelná a ta žena je mrtvá. Rozumíte? Nebyl tady pan Pesný. Depak, už pár dní. Co pak vy nevíte, že je v Blázinci? Pesný a v Blázinci? No jo, přestal prodávat noviny a furt chlastal. A pořád mluvil o té vraždě. O vraždě? No, on myslel na ty dvě starý pany v Michalský. A co o tom říkal? Ale samý blbosti. Že prej ho tam, já už nevím, která, požádala o nějakou službu. A že prej dobře věděl, že se tu něco chystá. A že mu slibovala, že ho pak vezme na kvartír. No pak furt brečel, chudák Pesný. Vidíš, já si přál, abych si mohl s tebou o tom popovídat. Nemohl jste za to tak, jak jsem myslel, pane Janza. Zneužila chudáka, takovýho obyčejného dobráka. Hlíte, odpusťte mi to. Ono to celý není jednoduchý. Ona mě teda dost mučila, ta Vladimíra. Měla mě v hrsti s tím alibi. A já jsem mohl kdykoliv zase putovat do kriminálu. Ale možná, že si to jenom myslíte. To už se přece stalo dávno. Jeden nikdy neví, co na vás kdo vymyslí. V tom jsou lidi čím dál horší. A pak jsem nějak poznal, že neodjedou a že to může dopadnout všelijak. Nepřeceňujte se tak, já vím, že jste viděl spoustu rukou a že tomu i rozumíte, ale přece jenom neviděl jste jim přímo do duší. Tomu jste nemohl zabránit. No snad ne, když to říkáš ty. Ale když jsem tu teď ležel, tak sám říkal jsem si, že by mi bez toho vědění, bez všech těch zkušeností, bylo lehčejíc. Nakonec jsem si říkal, ať jsem klopítal, ať jsem padal, žádný zločin jsem přece nikdy nespáchal. A tadyhle na ruce ho taky nemám napsaný. A tak jsem si ho tam hledal. Nemáte ho tam. Já tomu věřím. Nemám. Ale tvou ruku jsem si ještě neprohlíd. Dej sem. Ne, tuhle. Levou.